když se budeme bavit o hráčích, tak je jasný, že ta kvalita je tam nesporná a dokazují to tý lize jednoznačně, bych řekl. Co se týče ohledně klubu, tak já sám jsem byl hrozně překvapený vlastně od vedení až prostě po mládež, jakým způsobem oni tam fungují, protože tam je obrovská výhoda, že jakoby klub Viktorie má obrovskou podporu ve městě a myslím si, že se to na tom klubu hrozně, hrozně projevuje. Co se týče zázemí, tréninkových hřiš, regenerace, tak bych řekl, že tohle je na špičkový úrovni. Moje největší úspěchy můžu vlastně shrnout asi jednoduchu. Samozřejmě jsou to mistrovský tituly, který jsem získal v české lize. Myslím si, že na je to 3,5 titulu, když to tak vezmu, jsem vyhrál a určitě s odstupem času to budu hodnotit, takže je to poměrně solidní. Co se týká, můžu hodnotit i to, že jsem se vlastně dostal ven do té ruské premiér ligy. Spoustě hráčů se to nepodaří být někde venku v nějaký jiný destinaci než Česku, takže tohle to beru třeba jako taký úspěch, určitě to rád vzpomínám. Já upřímně nemám žádný svůj fotbalový vzor, který by běhal po hřišti. Jsou samozřejmě hráči, který se mi líbí, ale že bych chtěl někoho napodobit nebo hrát jako nějaký hráč, nikdy jsem to neměl, ani to nemám. Možná jediný takový fotbalista, který mi je opravdu hodně sympatický, je Totti. A je to asi nejspíš tím, že prostě podle mě je to jedna z největších fotbalových legend, která tady vůbec běhá. Ty cíle jsou jednoznační, když vlastně jsem se bavil s vedením, s trenérem, se všema lidma kolem Dukly, tak my si všichni uvědomujeme, že Dukla prostě musí být na jiných příčkách. Takže to jsou naše hlavní cíle, je prostě vytáhnout ten klub do úplně jiných pozic, než jsme teďka. To je asi to nejdůležitější. Samozřejmě, když jsem byl v těch mládežnických týmech, tak jsem fandil Spartě. To tak prostě je a řekl bych, že jako to asi měl každý. Když se bavíme o českých, tak asi těžko by slávista v mládežnických týmech fandil Spartě, takže já jsem byl fanoušek Sparty určitě. Jde o toho hodnotit z dvou stran. Já jsem se dostal do situace, kdy jsem věděl, že nebudu v Plzni hrát, že bych dostával menší šanci a v podstatě každý den dojíždět do Plzně, si zatrénovat, nehrát zápasy a chodit hrát za juniorku, tak by to nebylo ideální. Takže na základě toho já jsem se domluvil s Bohemkou. Můžu říct, že v Bohemce prostě bylo všechno bez problémů, všechno tam fungovalo, ale dopadlo to tak, že to prostě bylo 4měsíční anabáze, která se dál neprodloužila, takže jak nedávný domě o mě byl někde napsaný článek, že jsem turista, no, tak tohle byl takový turistický zájezd, který jsem měl z Prahy a měl jsem to kousek. Takže výška je 186,5, někdy 7, někdy 6, váha, tak jsem hubenior, to všichni vědí, bavíme se tady o nějakých 92 kilech, boty 44,5, pokud to někdo teda chce i jakoby v jiných mírách, UK 9,5, jestli mu to bude vyhovovat. A co se týče jako tý stovky, no klasický zpomalený film, takže to, mě to radši ani neměřej tohleto. Určitě jsem rád, že jsem si mohl zahrát jako s Pavlem Horvátem, který ho považuji za velkého fotbalistu, možná jedno z nejlepších, který tady vůbec v Čechách běhal, kde ho vlastně nahradil Patrik Hrošovský, což podle mě je to velký fotbalový talent a myslím si, že v něm Slovensko jakoby má to říct, prostě velký talent, který se podle mě ještě víc rozvine. A bylo tam spoustu jiných hráčů, Milan Petežela, David Limberský, Roman Hubník, to jsou všechno hráči, kteří podle mě jsou nadstandardní na český poměry. Takže bych z toho nechtěl jakoby vypíchnout vyložení někoho, ale tyhle, jako pro mě byl dobrý fotbalista Pavel a určitě ho Patrik Hrošovský dobře nahradil.
tak každý hráč má svý specifika. Když bych to srovnal, tak nemůžeme srovnávat Patrika Hrošovského a Marka Hanouska. Že? To jsou dva jiný typy, když to vezmu takhle. Ale na druhou stranu řekl bych, že Dukla produkuje podobný fotbal. To znamená držení balonů, být co nejvíc na balonu, snažit se hrát fotbal, ne žádný nakopávání. A je možný, že bychom tam nějaký hráče našli podobný, ale do tohohle bych se vůbec jako nepouštěl, do srovnávání. V podstatě, když to vezmu, měl jsem nabídku od Bohemky a měl jsem nabídku od Dukly. A abych to nějakým způsobem nerozebíral, tak Dukla prostě byla přímočařejší. To jednání, jak už jsem taky někde říkal, už jsem vlastně po třetí jednal s Duklou. A myslím si, že to k tomu i tak nějak od začátku spělo, že zakotvím v té Dukle, protože i z mé strany ta iniciativa byla. Budu se snažit co nejvíc. Přípravu hodnotím, řekl bych, že na český poměry dost zvláštně, protože je tady dost jasně vidět, že po kondiční stránce to tady je trošičku jinak než v Čechách. Je obvyklý, to znamená, kondiční blok si tady vyloženě řídí Lukáš a trenér mu dává 100% důvěru. Můj osobní názor je, že to je prostě v pořádku. Že hlavní trenér nemůže být prostě odborník na všechno. Já doufám, že z této pozice se odrazíme co nejdřív. Že první kola hnedka ukážu, že ta příprava proběhla v pořádku, tak jak měla. A já doufám, že se posuneme prostě tou tabulkou jakoby výrazně nahoru a zakončíme na nějakých hezkých místech v té tabulce. Nebo na nějakým hezkým místě v tabulce. Kde jsem byl nejspokojenější, tak samozřejmě nejspokojenější vždycky byly ty týmy, kde jsme získávali ten titul, nebo se něco vyhrálo. Protože ta atmosféra se vlastně promítne i do toho konečného umístění. To znamená, když zhodnotím, že jsem v Liberci, ve Spartě a dvakrát v Plzni, tak vždycky to bylo tak, že ten tým měl svý specifika, ale vždycky jedno spojovalo a to bylo to, že tam byla vždycky dobrá parta a dobrá kabina a fungovalo to. Takže vyloženě, že bych chtěl vypíchnout nějaký tým nebo nějaký období, to ne, protože i když se vrátím k Rusku, tak fotbalově můžu říct, že jsem tam byl taky spokojený. V podstatě celou kariéru se jakoby cítím být spokojený. Když se budeme bavit o tom, že pak někam člověk jde na 3-4 měsíce na hostování, tak to není ideální, ale je to fotbalový život. Mluvit tady o titulu v daný moment by mi přišlo jako naivní poměrně dost. Protože samozřejmě jsou tady nějaké odchody, nějaké příchody, musí si to sednout. Ale když to vezmu obecně, tak tady v Dukle je zatím nastavený podle mýho názoru všechno v pořádku a já osobně jsem tady spokojený. Já, když to vezmu takhle, tak když tady budu mít 2,5 roku smlouvu a pak mi dá ještě na 2,5 roku smlouvu, tak potom se můžeme bavit o tom, že bych v Dukle chtěl třeba skončit, ale pokud sportovci obecně fotbalistovi slouží zdraví, tak nevidím jediný důvod, proč bych měl ve 34 končit. To navazuje jakoby na dílku mý smlouvy. A druhá věc, co se týče toho zahraničí, pokud by samozřejmě přišla nějaká nabídka do zahraničí, já jsem byl přesvědčený o tom, že tu výkonnost na to mám, tak bych to zvažoval, to jakoby nepopírám, protože prostě venku hrát je samozřejmě taky zážitek a druhá věc, záleželo by, co by to bylo za destinace. Tuhle tu otázku, jako, když mi někdo napíše, tak mu je jasný, co mu na to odpovím. Samozřejmě, já bych to bral a bylo by to pro mě příjemný.
Na druhou stranu třeba bych tím zkomplikoval Plzni cestu k titulu, takže to bych jakoby klukům taky nerad udělal, když to vezmu takhle s nadsázkou, ale pokud by to bylo 2-1, dal bych 2 góly, byl bych šťastný. Na jaro samozřejmě, že se těším na zápasy. Každý fotbalista chce hrát zápasy a nechce to trávit na hřišti nějakým běháním. I když bych řekl, že tady v Dukle je to minimální to běhání, že ta kondiční příprava byla dobře postavená, nebylo tady takový to klasický, typický český, budeme někde kroužit v lese nebo na hřišti. Ale a co se týká kabiny, tak za prvý, já když jsem se vracel z Ruska, tak jsem tady 14 dní nebo 3 týdny trénoval, takže spoustu těch hráčů samozřejmě znám. A plus jsou tady hráči, s kterými já jsem byl, nebo jsem někde s nima měl nějaký angažma. Takže když se budu bavit o Kušňovi, o Šimim, o Podim, Filip Rada, máme tady Pedra, který pro nás tady zajišťuje některé věci, to jsou kluci, které já všechno znám a v podstatě jsou to mý vrstevníci, takže tadyhle to je bez problémů.